S čím jsi na tenhle kurz přišla? Co konkrétně tě trápilo nebo co jsi potřebovala pořešit? Já jsem dlouhou dobu řídila tým, poměrně velký tým lidí v obchodě, a potýkala jsem se opakovaně se stále stejnýma problémama. Teď jsem z toho na chvilku vypadla, získala jsem nějaký čas a přišla jsem sem, aby jsem se pokusila některé ty problémy, s kterými jsem se opakovaně potýkala, vyřešit. A tady mě čekal hrozný šok, protože hned na začátku vlastně já jsem sem šla s nějakýma zkušenostma, znalostma, měla jsem nastavený nějaké svoje pravdy a oni mě tady úplně všechny rozbili. Udělali mi takové zbořeniště a teď já jsem si říkala, bože, teď já jsem to věděla naprosto jistě, o tom jsem přesvědčena, a najednou jsem zjistila, že z toho nic nezbylo. Byla to taková hromada suti a bylo úžasné, že na té hromadě suti dokázali se mnou ty lektoři postupně stavět nějaký úplně nový základy. Dali mi do ruky prostě stavební kameny, ze kterých jsem dokázala postavit něco nového v přístupu k řízení lidí, v přístupu k tomu, jak spolupracovat. Takový pro mě strašně silný zážitky byly, když jsme se bavili o týmové práci, o tom, jaký je rozdíl mezi hierarchickou firmou a týmově řízenou firmou. A já jsem zjistila, že některé věci už ve svém manažerském životě nechci a že nechci dělat ty chyby, které jsem dělala. A chci stavět na tom, co jsem dostala do ruky. Já vlastně v této chvíli nepracuji jako manažer, ale začala jsem rozjíždět nějaké svoje podnikání a dokázala jsem si hned v praxi ověřovat, že s těma nástrojima, které jsem dostala do ruky, to je mnohem snadněji a ty lidi kolem mě spolupracují nadšeně a jsou spokojení, zatažení do toho, co děláme. A není to o tom, že já tam stojím a něco řídím a nějak se realizuju, ale o tom, že dokážu s těma lidma spolupracovat. Že je vnímám, naslouchám jim, oni zase naslouchají mě a stali jsme se partnery, ne spolupracovníky na bázi podřízený, nadřízený. Která konkrétní věc tě úplně nejvíc posunula, kterou si myslíš, že budeš používat nejvíc v budoucnu? My jsme se hodně bavili na téma řízení lidí, na téma interpersonálních dovedností a tam jsou celé skupiny věcí, které chci ve svém životě udržet. To naslouchání, o kterém jsem mluvila, je pro mě naprosto zásadní, protože jsem zjistila, že když nenaslouchám, tak já vlastně nevím, co řeším. Jsem zaměřená na nějaký svůj problém, ne na problém toho svého protějšku a nemůžeme se posunout. Další takový důležitý bod byl pro mě právě ten respekt. To, že každý jsme osobnost a je potřeba toho druhého vnímat z pozice, že on má ze svého úhlu pohledu nějakou pravdu a já o ní potřebuji přemýšlet. Tam byl takový jeden zásadní moment, že neexistuje jedna pravda. A když se nad tím člověk zamyslí, tak najednou se mu hrozně rozšíří možnost uvažování. Možnost toho, co vnímá ve světě.